Takže čau lidi, máme tu novou ligu mistrů a dneska se potkají dva týmy, kterým jsou SFC Opava a Arsenal Liga mistrů. A já bych se na to bez nějakého zdržování vrhl, ale můžeme jít na to. Ptal jsem si třeba proti Barceloně, ale Barcelonu vyřadili, takže hrajeme proti Arsenalu. Aspoň něco. Tady už jde zase vidět ten pohár, jasný. Teď si dejte pozdrav, jo, však toho známe. No další pozdrav, super všechno. Soupisky moc mě nezajímají, takže jsem to přeskočil. A jde se na hru. Nebo jako hra už začala. Upřímně nevím, tady si myslím, že Opava neuspěje, ale proti Arsenalu, protože jako Arsenal je na Opavu docela vysoce kvalitní tým, takže uvidíme, jak to bude probíhat, ale každopádně by bylo nejlepší, kdybych zase vyhrál, jo. Tak, tady běží Aubameyang. Opava prostě ta asi to neumí moc. Takhle i v realitě je prostě na hovno, se dá říct, no, že... Pořád jsme neviděli ještě gol. Hej. Lukaku. Ty vole, proč se mi to teď musí tak sekat? Ok, zatím furt žádný gol nebyl. Uvidíme, kdy bude gol. Takže teď, ať to 1-0 pro Opavu, Darren Madsen dává gol. Takže přece jenom už nějaký gol padl. Škoda, že teda hrajeme proti Arsenalu, myslel jsem si, že třeba Barcelona, doufám, že někdy budeme hrát proti někomu jinému, nebo v příštím díle. A ještě to počasí, kdyby aspoň bylo sluneční. Prostě tahle liga mistrů ne, je docela blbá. Je blbá. Docela prostě. Čekal jsem to fakt lepší. Zatím 1-0 pro nás. Škoda, že to není tak, jak když jsme hráli s Juventusem Ligu mistrů. To bylo docela dobrý a to se mi tak líbilo. Pojď, no tak nic. Ok, zase. Hle. A to 2-0 pro Opavu. Tak, no jako, kdyby jsme hráli proti Barceloně, tak by to bylo zajímavější. Ale nemyslel jsem si, že Opava by už mohla vyhrávat 2-0. Samozřejmě to je hra, jo, v realitě už by prohrávala hodně gólů, jako si myslím. Tohle je úplně něco jiného než realita. Ale můžeme si dát trénink nebo něco a můžu vám ukázat, jak vlastně to probíhá, když nenatáčím drám. No. Vždycky prostě dám nějaký ten nový tým, třeba jsem dal Opavu teď
A prostě vám teď ukážu, jak to vypadá, protože točím 5 minut, takže to se dá stihnout to ukázat. OK. Tady Lukaku. Má nám to byl gol. Uvidíme, jestli dáme 3-0. Nedáme. Ale málem. Ještě je tady jedna šance a bude to gol. Hovno. Leda. Žádný gol. Pojď. A tady to střel. Hej, tak ale ty vole. Leno a tohle asi vyhrajem. Tady ještě do šance může. OK, vyhráli jsme další ligu mistrů, takže... Takže jo, zase jsme vyhráli. A je to dobré. A teď vám ukážu, když netočím, tak co v drámu takhle třeba dělám. Takže ne, nebudu se teď loučit, ale ukážu vám, takže prvně prostě si dám tohle a změním si prvně dresy, takže příště, teď aspoň uvidíte, za koho budeme hrát příště, takže já si to musím, jo, příště jsem chtěl hrát za Zlín, takže dáme si... Počkej, jak vypadají dresy, vole, teď se někdo bude říkat, že to, no, takovýhle mají dresy, ne? No jo, no, mají. Jo, snad mají takovýhle dresy, já se když tak pak budu ještě dělat na internet. OK, tohle nechci. Teď dám edit logo, takže... Jo, takhle to logo může zůstat, ale... Když je to Zlín, tak to logo dám třeba takovýhle. Tak, ne, manažera ještě nechci. Teď si dám... Místo Opavy to Zlín. Takhle Zlín. OK. A... Pak teda dám Tom, toho trenéra, ale já nevím, jak se jmenuje, takže já jdu prvně na YouTube. Já si to vždycky dávám na YouTube. Tak jo, takže už vím, jak se jmenuje. A jo, do prdele, já jsem to teď zapomněl. Jo, Bohuslav Páník. Doufám teda, že správně. Tak. A ještě jsem zapomněl dát FC Fasta v Zlín. OK, takže to ještě dám. Fasta. Takhle. No, tady je vlastně mezera. OK. A takhle nějak to vypadá. Když prostě netočím, tak si takhle nastavím dresy na další video. Pak samozřejmě jdu hrát nějaký zápasy, abych se mohl kvalifikovat do Ligy mistrů, ale to teď dělat nebudu. A jdeme si dát trénink. Jo, a vždycky se podívám na tabulku, proti jakým... Jo, takže, aby jsem se, Juventus tam je. Abych se kvalifikoval do další ligy mistrů, tak musím vyhrát nad Juventusem, Genojou a
Feyenoordem, takže Juventus bude to docela těžký. A ze Zlína ještě k tomu, takže OK, jo. Já se vždycky vyberu úplně ty vole. Tak. Jo, a já chci trénink. Já ten mám tady. A ještě tady můžeme pustit tohle z toho. Prostě s utkání různých, jo, takže. Tyvo, teď jsem klikl úplně náhodou třeba. Já nevím, proč tam nejsou dresy Slavie. To jsem, jo. No. A tady tohle jsem hrál za Opavu. A už tam jsou dresy Zlína. No to je no, dáme si chvíli tréninku. Vlastně už nemám moc času do prdě. Já jsem chtěl trénink ještě, ale OK, ještě jako máme čas. Nedíkám. Pár sekund. Jo, a trénujeme za Zlín. Já dívám se, že ten brankář, tak ty dresy jsou akorát prohozený. Což je blbý. Tak kdo by čekal, že budu hrát za Zlín. Pak ale jako... Za Zlín ne v realitě. Jo, mohl bych taky natočit už nějaký normální video. Teď jsem 4x po sobě natočil Ligu mistrů. Nějakou v Reálu. Už bych měl natočit něco jiného. Si vole. Já si zkusím penalty a uvidíme, jak mi to půjde. No. OK, chytám. Chytl jsem. Já zkusím nahoru. No, já to přestřelím, no. Teď bych to mohl chytnout, no tak ne. Měl jsem tam stát. Ty vole. OK, kašlu na penalty. Takže pro tohle video by to bylo všechno, abych se s vámi rozloučil. Příště doufám teda, že ta Liga mistrů bude lepší, no. Tohle mě docela jako... Prostě nebylo to takový dobrý, no. Hrál jsem proti týmu, proti kterýmu třeba zrovna nechtěl, jo. Chtěl jsem třeba proti Barceloně, ještě to počasí, no. Bylo to takový debilní. A pro tohle video by to bylo všechno a zatím ahoj, čus u další Ligy mistrů. Nebo u konečné normálního videa. Čus.